Zdar lidi, já vás vítám ve světě tanku, moje jméno je Mikey a rozhodl jsem se, že vám dneska natočím z World of Tanks a budu v tom pokračovat. Nějaký ty specifikace o KV3, je to sedmičkový tank. Nemám ho moc dlouho, já mám sedmičkový tanky max, takže žádný profesionál v tom nejsem. Mám sedmičky, ukážu vám ten výzkum. Chtěl bych vám říct něco o té specifikaci děla a tak. Jak vidíte, blížím se k dělu, zbývá mi 1874 zkušeností a to by znamenalo, že já už mám topovou věž, tu novou, takže mám už 1400 HP. A na to budu dávat teď tohle dělo. O tom se to bude až v druhém dílu, nebo jestli to ještě teď stihnem. Řeknu vám zase zatím něco o tomto dělu, co mám momentálně na KV3. Je to 107 mm, tady je 360 HP, že dává, ale já s ní většinou dávám 375. Fakt to není špatný, ale na ty tvrdší pancíře, který neprostřelím, je poznat, že na héčkách nebo takzvaný vysoce explozivní ty granáty, tak dávají strašně málo damage, většinou to i dingnou, takže střílím normálníma APčkama a tím teda už prorážím. Jinak rychlost střelby, na to, že je to těžký tank, tak když se podíváte na rozptyl a rychlost střelby, tak to docela k sobě sedí. Nemám s tím problém, jen když se teda fakt jede tak rychle a zkouší se takový ty no-scopy, tak s tím má KV3 velice problém. S časem zaměřením taky nemám problém, je to výborný, jen ten rozptyl už 0,45 vypadá už takhle z jednoho pohledu výborně. Ale když se jde hrát normální bitva, tak je tam poznat, jako jak je ta houfnice, když já nemám houfnici, prostě to dělo nepřesný. Což je u tohoto blbý, no. Rádio k tomu, to teďkon kupovat nebudu, budu mi to nový teďkon, to devítkový, ale to ještě nemám vyzkoumaný a k tomu se zatím neblížím. Mám na tom teďkon tu kamufláž a dneska si teda probereme něco s tou KV3. Teda když už mám novou věž, takže mám 1400 HP, jak vidíte. Když se to takhle veme, tak sedmičkový týry, jako jsem já, nebo šestkový a míň, což je pak už jasný, tak jak má ten úhel, jak jsou vypouklý ty plechy nebo ta ocel, tak většinou to vždycky dingne. Jedu, prostě plácnu, nevím, těch 32 z kopce a flákne mi Centurion takhle sem a dingne mě, prostě se odrazí. Přitom, když mi dá sem, tak mi poškolí dílo, já mám samozřejmě opravování, nářadí, ale většinou mě to dingne, takže já si to hodně chválím, ale vadí mě ta pohyblivost. Co se týče podvozku, tak není to moc rychlý, už mám tyhle pásy, ale není to skoro vůbec poznat a ani jeden motor, protože jsem zjistil, že tady ten je úplně stejný jako ten první. Tenhle druhý je stejný jako ten první. Takže si myslím, že to bude úplně stejný. Mám někdy většinou používám ten odstranění tachografu, omezovače, a takže to většinou používám, protože to je strašně pomalu. Jinak APCRka nebo ty podkaliberní nábojnice jsou tady velice drahý, já tady mám, tak můžeme použít do téhle bitvy, ať vám ukážu, jak to vypadá. Zkusíme všechny. Že já to takhle nastavím a ještě si něco řekneme. Ten dohled 340 metrů, dosah rádia. Je to 440, ale kdybych si koupil ty nový, což mám, já už mám vlastně druhý. Tohle má 625 a to úplně má se 730, což je výborný, podle mě nádhera. Takže tohle to už bych potřeboval, ale já se chci dostat teď k té houfnici, topovému dělu. Normálně teď můj fláknu za 370 tomu, kterýmu potkám, a jinak houfnice, ta dává asi 600 nebo 590 jsem já koukal, už nevím. Tak 530. A to asi s APčkem, protože když pak, já nevím, jestli to funguje, jo.
Jsou na tom podkaliberní, průbojní a vysoce explozivní, takže já si myslím, že na to se budou dávat i hečka, se s tím bude dobře střídat. Rotace věže 22 stupňů za sekundu, není to tak špatný, ale když potkám třeba Cromwella, on je to takový vynikající spotter. Já bych ho chtěl, mám ho na druhém účtu, já mám asi 4 účty. Budu z toho postupně točit, tak se nedívte, že budu mít většinou jiný jméno. Mám tam pak 8 IS-3, SU-152, což je 7, pak Tigra, Experimentala a z KV2, jak je po KV2, ta Artina S51, tak tu mám taky. Takže postupně všechno natočím, můžete se těšit. Poškození granátu, jo, 375, řekl bych, že tohle specifikace je pravdivá, protože nestalo se mi, že bych týru 7 6 nedal víc míň jak 200, pardon, jako tam není moc dobře. No, ale ty pancíře, není to tak špatný, ty jako Korba 90, vím, že většinou, když už ji fakt dostanu velkou za 600, tak je to tenhle spodek. Vlastně tahle část je taková, je to takový papír, no. A ze zádu, takhle když mě střelí většinou sem, nedávno mi fláknul Centurion, takhle jsem podpálil, já měl teda hasičák, ale přesně takhle jsem, díra, podpálil mě, tak jsem to uhasil, musel jsem si ten motor opravit a já v tom případě vím, kam mám střelit KV3, když ji potkám. No tak já si myslím, že my jsme si o tom, že to je asi všechno o té specifikaci. Jenom ta rychlost, je to takový, vůbec to není spotter, já mám rád střední tanky, tyhle heavy tanks, nemusím to moc, ale rád si s tím zahraju, protože když už se fakt trefím, i když je to nepřesný ta KV3, tak je to docela flákanec jako. Je to velká řacha, když už fakt trefím a já mám za každý damage rád, tak já nevím, možná už bychom si to mohli pustit. Asi si dáme bitvu. Ono jinak KV3, matchmaking, ještě co se týče matchmakingu, je možný, je takových 40% denně, že vždycky, nebo 40% je, že se dostanu do devítkových tanků. No, teď jsem třeba na topu, teď to bude výborná hra. Třeba u SU-152, jo, tak s héčkama jí dingnu, normálně vysoce explozivní ji neprostřelím. Stopovým dělem jsem, když jsem s tím hrál, když jsem měl topový video na test serverech, tak SUčko propálím v pohodě, to ještě podpálím ze předu, takže to je úplně v pohodě. A kometa to prostřelím taky, uvidíte, co to, vyzkoušíme všechny, zkusíme APčka, APCRka i Hčka. Jinak pro upřesnění AP jsou normální granáty, protitankový, Hčka jsou vysoce explozivní, to bývá většinou na trojce, a dvojky můžou být Heaty nebo APCR. Heaty jsou kumulativní, ty většinou dost hvízdají, když se vystřelí a proletí to kolem tanku, tak to zahvízdá. A já se omlouvám za FPS, ono to teď asi bude padat chvíli, ono se to ale srovná, jo, srovnalo se to. Doufám, že mě nebude padat, se zvyšovat ping, protože s tím mám většinou velký problém. A teda, takže já se nemám rád, jak je to pomalý ta KV3, tak nemám rád, když na mě třeba střílí Lorraine, ten francouzský, nebo co to je, ta Artina, protože mě to, jak je to pomalý, tak ona si to tak vystřelí si přede mě někam, že jo, a prostě mi flákne, když už se trefí, tak mi fakt flákne, třeba za 800. Možná, že bychom tady někoho viděli teďkon. To je 50, tady 4 tu asi nechám. Ale vystřelíme si aspoň. Pojď vylez. Cromwell B. Já jdu pomoct semhle na tu základnu. A Škodovku jsem tady měl. MT-25. Jo, vidíte muničák, nádherný kill. 322. Tak to byl nádherný kill. A v podstatě to jsem ani nečekal. Cromwell B.
Omlouvám se za menší lagy, nevím, jestli to teď bude počítač dávat. A teď já jsem do toho dal starší grafickou kartu, ať už ji úplně dodělám. Jinak pak tady mám GTX 960, takže když v tomto budu pokračovat, tak se můžete těšit na vynikající grafiku na World of Tanks. Ten komet by mohl vyjet. Škoda, že je tady až. Já jsem ho netrefil. To je 150. Tak na toho kometa, tomu bych mohl dát jako docela řachu. Zkusím ho trefit. 300, škoda, že jsem ho nedodělal. Za 300. To taky nebylo moc špatný. Cromwell B, vylez. Radši zalezaj zpátky, už se bojej. Bych ho mohl dodělat, Cromwell B. Kde? Jsem ho ztratil z dohledu. Mně se nechce moc stát, aby tady na mě nevlítla ta Artina. 550 OI. Jo, ta je v příkopě. Škoda. Asi to, no, vidíte, M12. Pozorovací periskop, to ani opravovat nebudu. Přemýšlím, že tam naspotím to, no vidíte, tady po mně něco jde, ne. Zalíst. Omlouvám se za ty lagy. Něco tady po mně šlo, absolutně nevím co. Ale docela mi jako dávali. Doufám, že aspoň tuhle bitvu přežiju, abych se moc nestrapnil. Já chci toho Cromwella B. Ale to ojíčko mě tady trošku vadí, jinak bych to tam... Jste, co mi to seklo? To ojíčko mi tam tak trochu vadí. To je 44, jo. No, ona mám jenom 500 HP, jak na to radši kašlu. Jo, no tak to úplně určitě kašlu. Teď, to byl Cromwell, ne OI. Teďkon, vidíte, teďkon to byla zrovna docela pěkná střela, ten rozptyl. Jak jsem říkal, někdy se trefím, někdy se netrefím, když jsem za jízdy. Ale rozptyl na KV3 vůbec není špatný. Moc se mě nechce na to SUčko a taky nechci blbá Artina. Furt se snažím být na obsazování, na té bázi. Na té bázi. Hodíme pomoc, já bych zkusil. A já se toho SUčka bojím. Teď by ale můj jo. A teď potřebuji pomoct. Na té 34 vlítnem. Pojď sem, holka. Mohl bych jí dát za 315, ne? Ona mě asi nevidí. Ne, nezabijejte mi. WTF? Jo, mě se to... OI. Jej. Yes. 26 HP. WTF. Mám zabitýho řidiče. Už ne. Já radši zajedu do toho, pokud mě tady někdo nevysnajpí. Na co? No přijmu ti to, ale... M12, tyhle, ona zuna? No to ne, na to kašlu, ty si dodělaj. No, mohl bych si ji dodělat, ale jako... Je po ní nádherná hra. Tak. Jako, mě trošku vadí, já mám radši fakt ty střední tanky, spoteři, jako je Cromwell B, nebo MT25, je to strašný papírák, ale já mám ten 34 a potom to jde, je to asi 620 000 zkušeností, ale na to jsem línej. Já totiž na tomhle účtu chci udělat SUčka,
SU 85, 100, 152 a chci ještě 100 M1 nebo 152 M1, už nevím, co to bylo. No, pěkný. Bratři ve zbraní, jo. Proto si mě přidal. Rváč, ruka boží, to je hezký. A 1503, tak to je hezký, jsme dostali bratři ve zbraní. Tak proto si mě přidal, asi jsem měl jedinej 3 kily, jo? Tak jasný, no. Tak, já se podívám, kolik ještě potřebuju na tu, je 1113. Takže to asi to koupíme. Já se podívám, jak dlouho natáčíme. Natáčíme 15 minut, tak do těch 20 bychom to mohli dát. Zatím takovýto seznámení z KV3, pak budeme pokračovat ve větších specifikacích. Jako třeba penetrace, to jsem vám neříkal, průbojnost granátu je to 209 mm. Abych pravdu řekl, tak je to jako Tiger, protože ten má asi 204 nebo 214, teď nevím. A tady jako bude penetrace, no průbojnost to se uvidí pak, až to na to všechno nasadím. Pustíme bitvu. Jdem dál, ještě doufám, že teď to bude nádherný matchmaking, ať si pěkně zastřílíme. Tak, já se musím napít. Že já jsem nemocnej. Takže točím to teďko, ne 2:45. Ještě dneska bych to chtěl vydat. No, nádherný. 7 IS. Jen mě štvou ty Artiny. Archer. Mám kamaráda a na tom ještě mám na svém účtu taky. Jo, zapomněl jsem, vlastně jsme si řekli, že si zkusíme všechny nábojnice, tak teď na to nesmím zapomenout. Mám kamaráda, který má Archera, no v podstatě já mu půjčuju můj účet. Ono je to 5. týr, ono jezdí asi 44 pozadu a 12 zepředu. Takže kámoši to vždycky půjčím a on lítá přes celou mapu pozadu. Je tam jakože většinou ze všech hráčů první. Tyjo, tohleto Artina je fakt hezká, já ji mám. S51 a teda jako musím říct, že to je jako standard poškození granátu je úplně výborný. Nevím to teď přesně, ale úplně luxusní poškození to má. Fakt to je bomba úplně ten tank. A on je potom hned SU-14-1, SU-14-2, anebo se na SU-14-1 dá jet z SU-8, já mám SU-5. Pak je SU-100, no něco takového, a pak je SU-14-1, pardon. Já si ty linie moc nepamatuju. No 525 je 21, lůž. Tak zkusíme, když potřebujeme nějakého tanka, na kterým přemýšlím, že vemu kluky a uděláme LIS. Jsem mu tady docela dobře na odsnipení, já se trošku nauhluju. Takhle. Počkám si, až nám je rozsvítí. Vidíte? A to jsem měl doměřený dělo, ale. Já ho chci dát, já si ho chci dát. Aspoň flusnout Ne, nezalejzej. ...419. Podpálil jsem ho. On to uhasil. Jaj. Jo, nepřítel v plamenech. Jsem si myslel, že ho podpálím, když mu ji dám. Je to taky, u K85 je to taky podobný, dát mu to někam nad kolečka spodní. To 34, tady na mě, já to vidím. Jaj. Luž, vylez, já ti fláknu, se probudíš. To říkám. Jo, tak pojď, tak já teď zkusím ty goldy, jak budu dávat. Teď jsem dával kolem těch, 300. Počkáme na Typa, zkusíme mu dát s APCRkem. Ono to má 300, 219, 360 opět na 300. Jenom ta průbojnost je větší, na tohle. No, jako zas nejsou tak špatný, ale jakože jedna je za 4400. Je trošku blbý, já to používat nebudu, protože jsem si teď uvědomil,
že musím si očkrt spotřební doplňky automaticky. Aha. Oni, no tak tam ten mi dá koukat. Koukejte. No, přesnost nade vše. Jo, to by mohlo být Moto KV2. Trojky. Je Crusader. Jak aspoň tu 5, ne? Tak si ze mě děláte srandu, ne? Tak IS, já ho zkusím podpálit jako předtím. Nejde na mě oni? Nejde. Hej, já potřebuju pomoct. Zkusíme to ani naspotit trochu. Jo, teď to jede 30, no a teď kdybych měl dát takový no-scope takhle z vrchu, to oni například, tak ho netrefím ani za nic, to by letělo do země. Naspotím Typa a bojím se trošku toho IS-a, protože to je schopný mi dát za dost jako. Jaj! No a už po mně jdou. Tady někde ten Type. No, Type, já jdu nejdřív asi na Typa. Nebo ne? Viděli jste, jak jsem to dingnul APčkem, to je zase pravda, no. APčkem jako... Ne, 4, 3, 2, 1, teď mě dingnul on. A na Cromwella. Blbej Hummel. Ne. Rádio rozbitý. Jestli mě zabije, tak jsem největší noob. Ne, já ji nevidím. Nemůže mi... Yes, díky bohu. To ISO. No, jde po mně ten Hummel, no. Ten mě tak trochu uvadí. Chci to ISko. A teď se to až dosekne. Ani na mě nekoukej, ty. Podívaná ISko. Pojď sem. On je jako, já jsem schopný ISko, ne! Já jsem schopný dingnout ISko úplně všude. Škoda. Jedinýho, čeho se bojím, je Hummel. Já mu dám F7 pomoc. Jo, Crusader je do... Teď už stačí ISO a oni a pak už to jsou jenom ty blbý artiny, předtím se dá schovat. IS. Musí hlídat oba dva. Bych mu jí dát, ne? Oni? Ne. Těsný. 11-9 vedem. Já ze 178 hápkama. To já chci to ISO. Kašli na OI. OI by mohlo kašlat na ISO a já si to ISko dám sám. Ať vyleze. Já se bojím toho. Jaj. Where are you, Hummel? A to napsal asi blbě. Ty vole, já chci to oni. A0. A jdu na oníčko. Mohl by si dát 3. kill? Ale to asi nebudu mít takový štěstí, jak to není DT34. Já ho zkusím obět, ale já mu nedám asi za 5 kg. Ne, nebudu dávat APCR. Čekaj, napíšu me is my kill. Fakt, že ho nikdo nezabije. Jede tady OIčko. Jo, teď už bych mu jí dal. Ale oni mi ho dají, určitě mi ho dají. Doufám, že dostanu z tohle aspoň těch 12 zkušeností, ať můžu vyzkoumat dílo. Jo, ono tady nejde. Aha, tak nic. Takový fail menší, no. Ale dobrý, zase jsem přežil.
pecka úplně. Tak, tohle video asi ukončíme. Mohlo by tak za 2 dny vyjít další, no to chvilku trvá, než se to sestříhá všechno a přeedituje, zvuk nastavit. Já jen doufám, že teď už mám, mám možnost vyzkoumat to povídilo. Kolik? A 740 jenom. A akceptuju každému. 1370 není špatný. Tak, točíme 25 minut, já se mrknu teda. Furt nemůžu. 300 zkušeností a to už dodělám, to na to bude až další video, já se aspoň o tom něco naučím. Tak pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, nebude mi vadit ani palec dolů, mě to baví a hrajte World of Tanks, je to vynikající hra a u dalšího vodka, čau ves.